CMA, Společnost pro výzkum historického podzemí, uvádí. Od konce druhé světové války stojí v Krušných horách, přímo u hranic s Německem, němé pozůstatky válečných časů a megalomanských projektů Třetí říše. Ruiny obrovských betonových objektů jsou patrné i 80 let po svém vzniku. Ponuré betonové kolosy jakoby vyrůstaly z mlžných bažin. Ze stejných bažin, ze kterých se už před lety vynořily mýty a legendy o těchto zvláštních stavbách. Postupující čas zahladil vzpomínky na skutečné příběhy, které se tu odehrály. Sauersack je historický název zaniklé hornické obce, která se nacházela v Krušných horách, severně od Přebuzy, přímo u hranic s Německem. Od dávných dob se v této oblasti dobývala cínová ruda a od 19. století i mangan a železo. V okolí se ještě začátkem 20. století těžila rašelina. Po druhé světové válce bylo místní německé obyvatelstvo vysídleno a obec dostala český název Rolava podle místní říčky Rohlau. Noví obyvatelé sem však už nepřišli. V roce 1951 se obec ocitla v hraničním pásmu, byla opuštěna a skoro všechny budovy byly zdemolovány. Něco tu však přece zůstalo. V okolních lesích se až do dnešních dnů dochovaly zbytky obrovských betonových komplexů. Zvláštní typy betonových nosníků a vůbec celá architektura těchto objektů připomíná jiné obdobné stavby, vzniklé za druhé světové války, převážně v místech válečné výroby. Díky nepřístupnosti místa, nedostatku informací a lidské představivosti vznikly postupem času tajemné až fantastické pověsti. Prý zde byla tajná nacistická podzemní továrna, a to samozřejmě na součástky tajných zbraní. Pracovali v ní vězňové koncentračního tábora a ti se nikdy nevrátili domů. Asi jsou pohřbeni v místních dolech. Celý objekt byl prý utajován dokonce i po válce. Kolik pravdy se však skrývá v jádru těchto legend? Skutečná historie této oblasti byla dlouho zapomenuta. Vydejme se tedy po jejich stopách. Jeď 3 hodiny koňmo na stranu půlnoční a již zdáli těžní věž uvidíš. Slova dávného geologa jakoby se přesně hodila na tuto krajinu. Jen dřevěné věže jeho doby nahradily věže betonové. Přijíždíme do Přebuzy, bývalé hornické osady Fribus, která je na rozdíl od Sauersacku obydlená dodnes. Dnes je dokonce městem, nejmenším městem v České republice. Žije zde jen 78 stálých obyvatel. Přebuz leží v centru travnatých plání, jezírek a močálů a dávných pozůstatků dolování. Voda místních potoků je tmavě zbarvená rošelinou. Na dohled od Přebuzy, na úpatí kopce Haltersberg, se nachází první, zdánlivě tajemný areál. Připomíná ruinu nějaké továrny se zabudovanými zbytky kovového zařízení. Nežli většina zmizela ve šrotu, šlo v nich rozpoznat kulový mlýn na kamení, korečkové podavače horniny do vyšších pater, jakési násypky a závěsná zařízení pod stropem. Tu a tam jsou ještě patrné zbytky elektroinstalace. Nedaleko stojí několikapatrový železobetonový skelet s připojenou věží. V okolí rozmístěné tabulky s nápisy poddolováno však dávají tušit, že se jedná jen o pozůstatky důlního areálu. Byl sice dokončen za druhé světové války, ale jeho historie sahá mnohem dál.
není ale až tak tajemná. Zalesněné úbočí Haltersbergu bylo poznamenáno povrchovými dobývkami a propadlinami zborcených podzemních prostor již od počátku 16. století. Doly v té době dosahovaly hloubky 66 metrů. Dolování cínové rudy, zpočátku výnosné, však postupem času zaniklo. Až v roce 1909 je zde vyhloubena šachta Nové štěstí, která naráží na bohatou cínovou rudu. Nadějné práce však přeruší první světová válka. Základy současného areálu tak vznikly až v roce 1930, kdy zde byla otevřena šachta Otto, hluboká 60 metrů. Podnikání se však opět nevyplácí, důlní společnosti postupně krachují. Navíc německá vláda na ně vyvíjí nátlak, aby přebuřské doly prodali, protože říše nutně potřebuje cín k průmyslovým účelům. Blíží se druhá světová válka. Doly nakonec v roce 1939 získává za 380 tisíc říšských marek firma Gewerkschaft Zinnwalder Bergbau se sídlem v Altenbergu. Okamžitě otvírá ložisko třemi šachtami a zahajuje těžbu. Nad 120 metrů hlubokou hlavní jámou staví unikátní betonovou těžní věž s drtírnou rudy a nedaleko u těžní věže dolu Otto dřevem obložený areál gravitační úpravny cínu. Hlavní šachta, dnes zvaná jáma Přebus, se nachází nad nejbohatším cínovým ložiskem západních Krušných hor. Podle původních důlních map je hluboká 120 metrů. Celý důl však zasahuje až do hloubky 170 metrů. Byl v činnosti v letech 1940 až 1948. Nyní je zcela zatupený vodou a ústí šachty je překryté silnou betonovou deskou. Stěžní věže a připojené drtírny se uchoval železobetonový skelet, který je evidován jako technická památka. Dochovala se i jeho projektová dokumentace. I tento objekt měl stejně jako úpravna dřevěné bednění, které však postupně opadalo. V hloubce 120 metrů bylo rozfáráno nejdůležitější těžní patro a také odtud byla vyražena 600 metrů dlouhá spojovací štola až ke vzdálené Ritterově šachtě na Schmittenbergu neboli Kovářském návrší na okraji Přebuzy. Ritterova šachta byl původně samostatný důl, kde od roku 1933 těžilo cín tříkrálové cínové důlní těžařstvo. Dlouhá betonová stěna mezi hlavní šachtou a dolem Otto je zbytek původně zastřešené chodby, kudy jezdily vozíky s vytěženou rudou až k úpravně. Je dobře vidět i na plánku celého areálu. Před několika lety bylo ještě možno si pozůstatky unikátních vozíků prohlédnout. Z důvodu nedostatku železa za války byly vyrobeny jen z tenkého plechu a zvenčí obloženy dřevem. Úpravna za války zpracovala 46 000 tun cínové rudy, kasiteritu, neboli cínovce. Jeho tmavé lesklé krystaly se nacházejí v prokřemenělé hornině, takzvaném Greysenu, který tvoří šedé proužky v načervenalé žule. Velikost krystalů kasiteritu kolísá většinou od 1 mm až do několika centimetrů. Výsledným produktem úpravny byly obohacené cínové a arzénové koncentráty, které se odvážely na další zpracování do Německa. Cín byl za druhé světové války nezbytný na výrobu pájek pro elektrotechnické účely a také sloužil k uchovávání potravin. Kovové konzervy v těch dobách musely být zevnitř pocínovány. Také tenké folie, známé pod názvem staniol, byly vyrobeny z cínu. Arzen se využíval jako přísada do slitiny olova k výrobě střeliva. Práce v úpravně skončily v květnu 1945. Po skončení okupace přešly doly
pod správu rudných a tuhových dolů v Příbrami a v roce 1948 byly uzavřeny. Krátký průzkum ještě proběhl v roce 1958 a od té doby jsou doly zatopeny a areál opuštěn. Dokumentace podzemních chodeb o celkové délce 12 kilometrů však byla provedena a nic nenasvědčuje tomu, že by zde zůstala nějaká nezodpovězená tajemství. V roce 1975 byl v tomto kraji natočen dobrodružný film z poválečné doby, příhodně nazvaný Na konci světa. Přebus si v něm zahrála pohraniční obec na neklidné hranici s Německem. Některá místa se od doby natáčení příliš nezměnila. Film se odehrává i v dalším betonovém komplexu, který se nachází v lese severně od Přebuzy. Několikapatrový areál je mnohem rozsáhlejší než úpravna u dolu Oto. Možná tedy nějaké stopy po tajemných legendách najdeme tam, za bývalou vesnicí Sauersack. V plochém údolí říčky Rolavy bylo ještě po druhé světové válce roztroušeno 191 domů a stavení. Dnes po nich zůstaly jen nepatrné stopy. Projíždíme přímo centrem zaniklé obce. Stejně jako budovy, zanikly i dávné štoly a šachty z minulých staletí hluboko pod námi. Míjíme jen jedinou budovu, která se dochovala, kdysi zde býval poštovní úřad. Silnička pozvolna stoupá na nevýrazné zalesněné návrší, které se od dávných dob nazývá Plochá hora. Z hlubokých lesů zde vystupují ruiny monumentálních betonových staveb na pozemku o rozloze 60 000 metrů čtverečních. Nejvyšší budova má 5 pater propojených sítí betonových schodišť. Tyčí se do výše 30 metrů, vysoko nad koruny okolních stromů. V zarůstajícím areálu se nacházejí zbytky mnoha dalších staveb a jižně od místní silničky i pozůstatky oploceného střeženého tábora. Zde určitě ony pověsti o podzemní továrně a koncentračním táboře vznikly. Co se tu však ve skutečnosti odehrálo? Historické dolování zde na Rolavě mělo podobný osud jako na Přebuzi. Od 16. do 19. století se zde se střídavými úspěchy těžil cín. Nejstarším dolem byl Kohlgrube na jižním úbočí Ploché hory, zvaný též Darované štěstí. Na jeho místě později vznikla nejvýznamnější zdejší předválečná šachta Boží požehnání. Oproti Přebuzi zde bylo rudy více, byla však uložena hlouběji. To přinášelo problémy se stále vzrůstajícím přítokem spodní vody, který přesahoval i 2000 litrů za minutu. K jejímu odvádění bylo nutno vyrazit hned několik dědičných štol. Ty se však v průběhu staletí zavalovaly a musely být znovu nákladně otvírány. Majitelé dolů krachovali, horníci odcházeli a doly se znovu zaplavovaly. Potom i sem dorazila druhá světová válka. Doly získala společnost Zinkbergbau Sudetenland z Berlína, která zde vybudovala největší závod na výrobu cínu v říši. Stavba, financovaná úvěrním ústavem sudeckých Němců v Liberci a ručená německým státem, stála neuvěřitelných téměř 12 milionů říšských marek. Název komplexu byl Betrieb Sauersack. Obludnost tohoto díla zde můžeme spatřit dodnes. Postavila je firma Pittel a Brausewetter z Karlových Varů a vybavila je strojním zařízením od firmy Krupp Grusonwerk z Magdeburku.
Vše je zde inspirováno účelností. Co nejvíce detailů bylo odlito přímo z betonu. Součástí úpravny byl i krytý bazén na zahušťování kalů, patrný také dodnes. Úpravna dokázala denně zpracovat 150 tun vytěžené rudy. Přímo u úpravny byla zavodnělé hornině zaražena šachta číslo 1, zasahující až do hloubky 120 metrů. Komplex úpravny a těžní věže byl celý obložen dřevem a zateplen. Ještě v roce 1940 byly v okolí vybudovány trafostanice, kompresorovny, zámečnické dílny, truhlárna, kovárna, úpravna vody, krejčovská a obuvnická dílna, šatny, správní budova, garáže, konírna a mnoho dalších objektů. Areál měl tři sektory. Průmyslovou část se správní budovou, těžní jámou a gravitační úpravnou, civilní obytný sektor a nakonec přísně střežený sektor zajateckého tábora. Tento obrovský projekt, ujedinělý i v měřítku Třetí říše, byl ale firmě vnucen nacistickým režimem, rozvíjel se pod časovým tlakem a kdyby nebyl dotován říšským ministerstvem hospodářství, musel by skončit naprostým neúspěchem. O výstavbu areálu se staralo asi 30 úředníků a techniků a skoro 200 německých dělníků, kteří měli k dispozici hned od počátku více než 150 francouzských zajatců. Po zahájení těžby v podzemí, to bylo v roce 1942, bylo nutno navýšit počet pracovníků. Byli sem přivezeni ruští váleční zajatci a pracovalo zde množství totálně nasazených pracovníků z Ukrajiny a Polska, též Češi, Řekové a Italové. Dokonce sem muselo být dovezeno a k práci přinuceno mnoho německých horníků i zavlečených etnických Němců z Bukoviny a navíc i německých vojenských záložníků. Počet pracovníků stále kulísal, ale maximálně zde pracovalo asi 300 Němců, 460 válečných zajatců a 250 totálně nasazených pracovníků. Přísně střeženi však byli jen Rusové. Všichni ostatní měli překvapivě volný režim, dokonce mohli občas chodit na procházku do vsi nebo do kina. Z ubytovacího a zajateckého tábora o rozměrech 200 x 110 metrů se dnes mnoho nedochovalo. Po válce byla většina z 18 dřevěných objektů rozebrána a prodána a zbývající ruiny jsou dnes předmětem archeologického výzkumu. Zůstaly zde třeba základy kuchyně a jídelny i se sklepem ke skladování potravin. Z ubytovacích baráků zbyly jen základové desky. Kromě nich lze rozpoznat objekty toalet se sprchami a umývárnou, ubytovnu strážných i kotce pro psy. Byly tu i primitivní latríny pro ruské zajatce, prádelna a odvšivovací stanice. Na okraji tábora se dochovaly i dva skoro stejné betonové objekty zapuštěné v zemi. V jednom se pravděpodobně skladovalo uhlí a ve vedlejším měly být vězeňské cely. Když nastala zima, podmínky v táboře ležícím skoro 900 metrů nad mořem musely být kruté. I v dnešní době bývá celá oblast odříznuta od světa a přístupná jen na lyžích nebo na sněžnicích. A navíc všechny válečné zimy patřily k nejchladnějším v celém 20. století. Budova úpravny byla sice zastřešena, ale v důlních chodbách panovalo vlhko a neustálý studený průvan. Práci stěžovaly i nikdy nekončící přítoky ledové vody. Navzdory tomu všemu, zde však za celou válku zahynulo pouze 5 ruských zajatců.
Dva zemřeli při práci a další tři byli zastřeleni, pravděpodobně při pokusu o útěk. V lese asi 1 kilometr odtud, poblíž bývalé šachty Boží požehnání, byla vyhloubena šachta číslo 2 a brzy dosáhla hloubky 180 metrů. Šachta byla později propojena se šachtou 1 dlouhou slednou chodbou v hloubce 60 metrů na úrovni druhého podzemního patra. Kvůli odvodnění obou šachet byla znovu otevřena stará dědičná štola svatého Jiří, jejíž ústí se dodnes nachází na louce poblíž zaniklé vesnice Jelení. Dědičná štola byla založena už v roce 1727, aby odvodňovala zdejší důlní revír, zvaný Kranisberg, s dolem Boží požehnání. Délka štoly byla více než 800 metrů a na svém konci dosahovala hloubky 52 metrů pod terénem. Portál dědičné štoly zde zůstal z její poslední rekonstrukce v roce 1941. Neudržovaná štola je dnes na více místech zařícená a propadlá, ale voda z dolu tudy stále otéká do Slatinného potoka. Díky tomu je dnes hladina vody ve druhé šachtě udržována ve stálé úrovni a my si ji tak můžeme prohlédnout. Dřevěná konstrukce těžní věže šachty se sice do dnešních dnů nedochovala a celý areál pohltila divočina, ale kvalitně vyzděná šachta je i dnes, skoro 80 let po svém vzniku, ve velmi dobrém stavu. Po stěnách vedou elektrické kabely a větrací potrubí. Jen lezná část šachty, vystrojená dřevěnými žebříky, se již zřítila. Šachta má oválný průřez 450 x 180 cm. Byla rozdělena středovými trámy. Vlevo byly žebříky a v této části šachty jezdila klec s vozíky. Míjíme dřevěné trámy na upevnění vodítek výtahové klece, přesně tak, jak jsou zaznamenány na dávném výkrese. Z úrovně prvního patra dolu v hloubce 36 metrů sem přitéká značné množství vody. Část trámu v šachtě tak už nasákla vodou a zřítila se. Blížíme se k hladině vody na nárazišti druhého důlního patra v hloubce skoro 60 metrů. Odtud je šachta zcela zatopena a s ní i všechna patra štol v hloubce 90, 120 a 180 metrů. Těžba a úprava cínové rudy v závodě Sauersack probíhala až do května 1945. Celkem bylo mezi oběma šachtami vyraženo v 5 patrech kolem 14 kilometrů těžných a sledných chodeb a průzkumných překopů. Vytěžilo se odtud asi 73 tisíc tun cínové rudy. Konec války byl celkem zajímavý. Kolem Přebuzy vedla demarkační linie a tak továrnu s táborem nejprve osvobodili Američané, posléze Rusové. Osvobozovat však nebylo koho. Před příchodem fronty utekli všichni strážní a posléze i všichni zajatci. V bývalém zajateckém táboře pak bylo před odsunem shromážděno místní sudetské obyvatelstvo. Před naším vstupem do Evropské unie se občas v areálu skrývali převaděči se skupinkami běženců, aby v noci překročili hranice do Německa, které jsou odtud vzdálené sotva 10 minut chůze. Poválečný osud objektů byl spečetěn hloubkou a vodnatostí zdejších dolů. Těžit v nich se v mírových dobách nevyplácelo. Jen čerpání vody ze šachet stálo v roce 1946 asi 50 tisíc korun měsíčně. Navíc se dal cín levněji dovážet ze zahraničí
a tak bylo použitelné zařízení závodu a dolů v roce 1947 demontováno. Ve filmu z roku 1975 jsou ještě vidět zbytky střech a dřevěného obložení, ale od těch dob devastace objektů pokročila. Dnes je většina objektů v troskách. Stěží rozeznáváme bývalou trafostanici nebo místo, kde stával důlní ventilátor. Ze strojovny těžního stroje a kompresorovny zbyly jen základy. Z budov se dochovaly pouze suterény, zaplavené spodní vodou, s nepatrnými pozůstatky původního vybavení. V celém areálu je množství zvláštních kovových ozubených svorek. Ty původně sloužily k přichycení dřevěných trámů k betonovým konstrukcím a protože za války byl nedostatek kvalitního dřeva, i mohutné trámy k těžním věžím musely být nahrazeny se šroubovanou konstrukcí z tenčích prken. Dál procházíme rozlehlým areálem. Přichází noc a šero dopadá na podivnou stavbu z betonových sloupů. To je původní sklad potravin, takzvaný potravinový bunkr. Býval zakryt dřevěnou střechou s asfaltovou lepenkou a silnou vrstvou tepelné izolace. Sloužil hlavně pro uložení brambor a zeleniny. Bunkr byl jednou z největších staveb v areálu. Musel nasytit stovky pracovníků. Z několika dalších cihlových staveb v areálu už zůstaly stát jen poslední zbytky konírny. V přízemí úpravny pod násypkami se nacházejí poslední zásoby cínonosné rudniny. Ta se odtud dopravovala za pomocí podavačů do vyšších pater, kde byla postupně drcena v kulových mlýnech, tříděna a splavována. Výsledné kaly byly zahušťovány a usazovány v nedalekém bazénu. Za bazénem lze ještě sestoupit do podzemního prostoru, kde bývala čerpací stanice s úpravnou vody. Místa, kde stála jednotlivá čerpadla, jsou označená ještě dnes. Jako z Přebuzy, taky odtud byly hotové koncentráty odváženy nákladními auty k tavení do německého Freibergu. Celkem úpravna vyrobila asi 246 tun cínového koncentrátu, ze kterého by se dalo vytavit snad 100 tun cínu. Ale záznamy o tom jsou podivuhodně nepřesné, snad nadnesené, aby ospravedlnili nerentabilní provoz celého areálu. V podzemí pod hlavní úpravnou je poslední, zdánlivě tajemný prostor. Vede však do něj jen jedno úzké schodiště. Je trvale zatopený spodní vodou. Na hladině vody ještě dlouho po zimě zůstává silná vrstva ledu, která nám brání podívat se pod hladinu, ale i tak je zjevné, že jde pouze o polozasypaný prostor kotelny s technologickými rozvody a průchodem do skladiště uhlí. Tedy žádná podzemní továrna, žádní pohřbení zajatci. Jen opuštěné areály v tajemné a mnohdy liduprázdné krajině, které v návštěvnících, zvláště v noci nebo v zimě, evokují dávné příběhy, které se zde v minulosti odehrály. Skutečné příběhy, snad zajímavější než vymyšlené legendy. Zůstávají zde stát jako vzpomínka na množství lidské práce a utrpení, navěky zakonzervovaná do strašidelných betonových kolosů v pohraničních bažinách.